Ahoj, vítejte u dalšího tréninkového videa, které jsme si pro vás připravili společně s Teta Drogérií v rámci projektu Váš nový životní styl. Pro více informací o celém projektu navštivte stránky www.tetadrogerie.cz/proměny. Moje jméno je Sáva a dnes nás čeká kardio cvičení pro pokročilé. Dnešní cvičení bude obsahovat 6 cviků. Každý cvik pojedeme dvakrát za sebou ve 30-vteřinových intervalech s 15-vteřinovou pauzou. První cvik bude vycházet z úzkého dřepu. Pojedeme 2 hmyty dole a dvakrát od pravé nohy dopředu a zpátky. A zase 2 hmyty dolů a dvakrát dopředu od pravé nohy. Připravíme na první interval. Jedeme prvních 30 vteřin. Jdeme na to teď. 2 hmyty a dvakrát dopředu. A dvakrát. Pojď. Hezky si držíme ramena stažená dolů od uší a pevné břicho, rovný záda. 15 vteřin máme za sebou. Pojď. 10 vteřin do konce. Poslední 3. A povolíme, máme 15 vteřin pauzu na vydechání a pojedeme ještě jednou dokola ten stejný cvik. Opět 30 vteřin. Tak hezky nádech, výdech. Připravíme do užšího postoje. Začínáme pod dřep dolů. A jdeme na to. Dvakrát dopředu. Hezky dýchám zhluboka. Už jsme v půlce. Máme 15 vteřin. 10 do konce. 3 vteřinky a povolíme. Tak, 15 vteřin pauza. Teď nás čeká druhý cvik. Pojedeme úplně to stejné. Zase 2 podřepy dole. Tentokrát od levé nohy dopředu 2 hmy. Tak, připravíme. Jdeme na to. A dvakrát dopředu. V podřepech je hezky váha na celých chodidlech. Máme 15 vteřin za sebou. Pojď. Tak, ještě 5 vteřin do konce. A pauza. Povolíme. 15 vteřin pauza. A pojedeme ještě jednou dokola to stejné. Hezky vydýcháme. Uvolníme ramena. Připravíme. Na interval a jdeme na to teď. 2 hmyty dole a dvakrát dopředu. Držíme si pevný břicho. 15 vteřin. Pojď. 10 do konce. 3 vteřinky poslední a povolíme. Druhý cvik v pořadí máme za sebou, jdeme na třetí. Třetí bude vycházet ze širšího postoje, rovný záda, ramena stažený dolů, hezky máme vytočené špičky kolena ven a pojedeme 2 hmyty dolů a 1 překřížení na špičky a zase 2 hmyty dolů a střídáme nohy, která bude vepředu, 1 pravá, 1 levá. Připravíme na první interval, hezky vydýcháme, jdeme na to teď a dvakrát hmyt, 1 překříž. Hezky si volíme svoje tempo a pravidelně dýcháme. Máme za sebou prvních 15 vteřin. Pojď, ještě 5 vteřin do konce. A povolíme. První půl minutka za náma. Vydýcháme a pojedeme na druhou. Hezky hluboký nádech, výdech. 5 vteřin pauza ještě. Postavíme do širokého postoje a jdeme na to.
pořád držím stejné tempo. Máme 15 vteřin. 10 do konce. 5. Ještě vydrž, vydrž. A povolíme krásný. Třetí cvik pořadí máme za sebou. Jdeme na čtvrtý. Další, co nás čeká, bude vycházet z dlouhého kroku a 4 kolena na místě. A zase dlouhý krok do strany a 4 kolena na místě střídáme. Tak, připravíme se na první interval. Jdeme na to teď. A dlouhý krok, koleno. Dlouhý krok, koleno. Hezky se snažíme kolena zvedat vysoko. Držím rovný záda, pevný břicho. 15 vteřin za námi, jsme za půlkou. Pět vteřin do konce. A povolíme. První půlminutka za náma, pojedeme na druhou. Chvilku máme zase na vydýchání, nabrání síly a pojedeme ještě jednou ten stejný cvik. Připravíme ještě 3 vteřinky a jdeme na to. Pořád si držíme rovný záda. 15 vteřin máme za sebou. A posledních 5 do konce. A povolíme. Výborně. Tak, vyklepeme ruce nohy. Vy odpočívejte. Já vám zatím ukážu další cvik. Bude opět vycházet z nižšího postoje. Uší. A pojedeme. 2 kroky do strany. A jeden výpon na špičky. A zase 2 kroky. A jeden výpon na špičky. Tak, připravíme. Ještě 5 vteřin máme pauzičku. Sjedeme dolů a jdeme na 2 kroky. A jeden výpon. Hezky dýchám. Váha na celých chodidlech. 2. A nahoru. 15 vteřin máme za sebou. Pojď, pojď, pojď. Ramena dolů, stažený. Ještě 5 vteřin. A povolíme. První interval za náma. 15 vteřin pauza. A pojedeme ještě jednou dokola. Tak, zase připravíme do užšího postoje. Sjedeme dolů, jdeme na to. 2 kroky a výpon. Hezky na špičky. S výdechem nahoru. 15 vteřin za náma. Pojď, pojď, pojď. 10 do konce. 5 vteřin. A povolíme. Druhá půlminutka tohohle cviku za náma a před náma poslední. Tak jdeme na poslední cvik celého cvičení. Vycházíme opět ze širokého postoje. Sjedeme rovnou dolů do pokrčení. A pojedeme. Ruce na zem. Jedna, druhá noha dozadu. Vracíme zpátky a narovnáme nahoru. A to je cvik. Jenom to. Tak, připravíme. Jedeme na první interval teď. Ruce na zem, jedna, druhá, vracím zpátky a narovnám. Ramena stažený dolů. Pevný břicho, pevný boky. 10 vteřin do konce. A povolíme. Pauza 15 vteřin. A pojedeme ještě jednou to samý. Poslední půl minutka před náma. Tak si jedeme dolů.
a jdeme na to. Dozadu, střídám, narovnám. Patnáct vteřin za námi, už jsme za půlkou. Pojď. Posledních pět vteřin do konce. A povolíme. Pauza. Odpočinek. A kardio pro pokročilé je za námi.